Dobrý den, vítejte u dnešního videa na kanále Vesmírná Odyssea. Dnes se společně podíváme na pár neuvěřitelných snímků, které byl schopen pořídit vesmírný dalekohled Jamese Webba. Dalekohled Jamese Webba byl od svého startu zaneprázdněn a rozhodně objevil věci, které nikdy předtím nebyly spatřeny. Snímky, které se vracejí, jsou ohromující, jako například tato vnitřní mlhovina v Orionu. Pořídil také vůbec první přímý snímek planety mimo naší sluneční soustavu. A tento neuvěřitelný snímek severní oblasti mlhoviny v Orionu ukazuje neuvěřitelné detaily tahuplných kosmických kanionů plynu a prachu. Vesmírný dalekohled Jamese Webba však pořídil snímek, o kterém někteří říkají, že vyvrací teorii o velkém třesku. Je teorie velkého třesku v problémech? A co dalšího Webbův vesmírný dalekohled našel? Na Štědrý den 25. prosince 2021 astronomové zadrželi dech, když těžká raketa Ariane 5 vynesla do vesmíru vesmírný dalekohled Jamese Webba. Poté trvalo 30 dní, než teleskop urazil vzdálenost 1,5 milionu kilometrů a dosáhl svého operačního místa. Trvalo dalších 6 měsíců, než inženýři seřídili všechny přístroje a všech 18 šestiúhelníkových zrcadel. Ale 12. července 2022 teleskop poslal zpět první snímky, které všechny ohromily. Jeden z těchto snímků nyní drží rekord pro nejhlubší pohled na vesmír, jaký kdy byl pořízen, a ukazuje kupu galaxií pojmenovanou SMACS 0723 tak, jak vypadala před 4,6 miliardami let. Kupa galaxií je tak těžká, že deformuje světlo z mnohem vzdálenějších galaxií za kupou. Ale tento snímek odhaluje mnohem více než původní snímek hlubokého pole Hubbleova vesmírného teleskopu. A je to jen nepatrný střípek obrovského vesmíru. Jedním z velkých překvapení je, že galaxie zachycené na snímku jsou mnohem hmotnější a druhým je, že jsou mnohem strukturovanější, než se dříve předpokládalo. Jinými slovy, nikdo nevěřil, že by tyto galaxie mohly být v raném vesmíru takto dobře organizovány. Je to však důvod, proč známý vědecký spisovatel Eric J. Lerner věří, že nově odhalené galaxie na snímku hlubokého pole vesmírného dalekohledu Jamese Webba dokazují, že k žádnému velkému třesku nedošlo a že vesmír je mnohem starší a statický. Lerner napsal v roce 1991 knihu nazvanou Velký třesk se nikdy nestal a místo toho věří v něco, co se nazývá plazmová kosmologie. Mohlo by být však na Lernerově teorii něco pravdy? Když je pravda, že z vesmírného dalekohledu Jamese Webba se vrátilo několik neočekávaných snímků galaxií, teorie velkého třesku se stále drží pevně. Jak kdysi řekl zesnulý velikán Carl Sagan, mimořádná tvrzení vyžadují mimořádné důkazy. Lerner zatím neposkytl žádné solidní důkazy, které by podpořily jeho teorii. Navzdory falešným zvěstem, že k velkému třesku nikdy nedošlo, kvůli úžasnému detailnímu snímku hlubokého pole teleskopu Jamese Webba byly ostatní snímky vesmírného dalekohledu stejně neuvěřitelné. Jeden z nejuchvatnějších a nejneočekávanějších snímků planety Jupiter byl pořízen v srpnu 2022. Jasně jsou vidět obří bouře, silný vítr a polární záře. Rozhodně to vypadá, že Jupiter toho má mnohem víc, než se dříve myslelo. Na fotografii můžete vidět prachové prstence Jupiteru a jeho měsíce Amalthea a Adrastea. Ve srovnání s prvním snímkem Jupiteru, který pořídil Andrew Ensslin Common 3. září 1879 pomocí 91 cm reflektoru, tento snímek skutečně předvádí skutečnou zobrazovací sílu vesmírného dalekohledu Jamese Webba. Jakkoliv obrázky vypadají krásně, barvy neodpovídají tomu, co by vidělo lidské oko, protože naše oči nejsou schopny zachytit infračervené záření. To, co vidíte, je výsledkem zobrazovacích procesů, které mapují delší infračervené vlnové délky na červený konec viditelného spektra a kratší vlnové délky směrem k modrému spektru. Toto je snímek teleskopu Jamese Webba vedle nejnovějšího snímku z Hubbleova teleskopu. Snímek z Hubbleova teleskopu vypadá pro lidské oko přirozeně, ale mnohem vyšší detaily nabízí teleskop Jamese Webba. Jedním z prvních cílů Webbova vesmírného dalekohledu byla exoplaneta WASP-39b,
která se nachází v souhvězdí Pany asi 700 světelných let od Země. Tato obří plynná planeta je o něco větší než Jupiter a obíhá kolem hvězdy, kterou astronomové nazývají hvězda typu G. Tento horký plynný obr, podobně jako Saturn, obíhá v blízkosti své hvězdy, což dává kosmickému dalekohledu dokonalý cíl pro snímkování jeho atmosféry. Hubblovy a Spitzerovy kosmické dalekohledy NASA odhalily přítomnost vodní páry, draslíku a sodíku v atmosféře planet. Navzdory tomu si nikdo nebyl zcela jistý zjištěními. Supercitlivé infračervené přístroje webových teleskopů však nyní tyto věci potvrdily, stejně jako přítomnost oxidu uhličitého na této planetě. Objev oxidu uhličitého nemusí znít jako nejpřevratnější věc, ale je důležitý, protože je to velmi citlivý ukazatel pro pochopení těžkých prvků v atmosférách obřích kamenných exoplanet. Vesmírný dalekohled Jamese Webba také použil svůj blízký infračervený spektrograf na Marsu 5. září 2022. Modul NIRSPECT dokáže snadno detekovat spektrální signatury oxidu uhličitého, vody a oxidu uhelnatého. A nejen to, předběžná analýza spektra s bohatým souborem spektrálních vlastností může obsahovat informace od prachu a ledových oblaků až po to, jaké druhy hornin se nacházejí na povrchu planety. S tímto druhem výkonu vesmírný dalekohled Jamese Webba teprve začíná. Nedávno Webbův teleskop zaměřil svůj mocný pohled na Neptun a zachytil tento přízračný snímek planety a 7 z jejich 14 známých měsíců. Mějte na paměti, že Neptun je 30krát dále od Slunce než Země a leží v temné oblasti naší sluneční soustavy. A pokud se divíte, proč Neptunův měsíc Triton na tomto snímku září jako jasná hvězda, je to proto, že je pokryt zmrzlou vrstvou kondenzovaného dusíku, který odráží asi 70% slunečního světla, které dopadá na jeho povrch. Tyto snímky vypadají úplně jinak, než jak jsme byli zvyklí vidět Neptun, a to jako ledově modrou kouli. Rozdíl je v tom, že tyto snímky byly pořízeny webovou blízkou infračervenou kamerou, která pozoruje v blízkém infračerveném rozsahu od 0,6 do 5 mikronů. To je důvod, proč Neptun nevypadá pro Webbův dalekohled modře. Další věcí je, že metan na Neptunu silně absorbuje červené a infračervené světlo, což činí planetu velmi tmavou na volnových délkách blízkých infračervenému záření. Teleskop Jamese Webba také pořídil několik nových snímků Stevensova kvintetu, skupiny galaxií, které jsou dostatečně blízko u sebe, aby astronomům poskytly možnost sledovat galaktické slučování a interakce v první řadě. Jinými slovy, Stevensův kvintet je jakousi kosmickou laboratoří, která astronomům umožní sledovat, jak slučování galaxií spouští vznik hvězd. Snímek ukazuje kupy milionů mladých hvězd a rozsáhlé ohony plynu a prachu, které jsou přitahovány gravitačními interakcemi galaxií. Ale pokud chcete vidět něco opravdu neuvěřitelného, podívejte se na snímek mlhoviny Tarantule z NIRCAMu. Jedná se o mozaikový snímek, který se táhne přes 340 světelných let a ukazuje desítky tisíc mladých hvězd, které nikdy předtím nebyly spatřeny, protože jsou zahaleny kosmickým prachem. Nejaktivnější oblast uprostřed jiskří mladými hvězdami, které se jeví jako modré. Vlevo nahoře od mladé hvězdokupy je starší hvězda, která jasně září a vykazuje charakteristických 8 difrakčních hrotů, které jsou artefaktem struktury webových dalekohledů. Ve větší vzdálenosti od jádra mladých hvězd nabíhá chladnější a mnohem hustší plyn na červenalé rezavé barvy, což jsou složité uhlovodíky, ze kterých se budou formovat budoucí hvězdy. Nové snímky z vesmírného dalekohledu Jamese Webba skutečně ukazují jeho sílu. Jedná se o srdce fantomové galaxie vyfotografované přístrojem NIRSPEC. Na tomto neuvěřitelném snímku jsou masy plynu a prachu ostře zvýrazněny uvnitř galaktických ramen s hustou kupou hvězd v jejím jádru. Dalším snímkem, ze kterého spadne čelist, je snímek kosmických útesů. Snímek odhaluje zhrot hvězd, který dříve nemohl být pozorován díky infračervenému záření. Kosmické útesy jsou gigantickou plynnou dutinou vzdálenou asi 7600 světelných let od nás. To, co vypadá jako pára, která stoupá z nebeských útesů, je ve skutečnosti horký ionizovaný plyn a prach, který proudí pryč z mlhoviny v důsledku intenzivního ultrafialového záření.
Bubliny a dutiny jsou vytvořeny díky intenzivnímu záření a hvězdnému větru z nově zrozených hvězd. Tyto obrázky jsou jistě působivé, ale co teprve fakt, že dalekohled Jamese Webba je schopen podívat se zpět v čase? V červenci 2022, poté, co byly světu ukázány první snímky, našel vesmírný dalekohled Jamese Webba to, co někteří astronomové nazývají nejstarší galaxií, jaká byla kdy spatřena. Pojmenovali ji Galaxy Z13 a její stáří bylo datováno do 300 milionů let po velkém třesku. Tato galaxie je od nás tak daleko, že trvalo 13,4 miliardy let, než se k nám její světlo dostalo. Ale kvůli rozpínání vesmíru je vzdálenost mezi námi a galaxií nyní neuvěřitelných 32 miliard světelných let. Nakonec, ve velmi vzdálené budoucnosti, bude množství galaxií, které můžeme pozorovat, včetně Galaxy Z13, v průběhu času mnohem menší, protože budou proklouzávat kolem pozorovatelného okraje vesmíru. Objevy jsou zatím neuvěřitelné a podle odhadů inženýrů by měl mít dalekohled dostatek výkonu na to, aby pracoval asi 20 let a otevřel nám vesmír. Ale to jen do té doby, než zůstanou všechna zrcadla nepoškozená. Vesmírný dalekohled Jamese Webba již utrpěl trvalé poškození, když mikrometeoroid zasáhl jedno ze zrcadel. Malý kámen, který zasáhl dalekohled v květnu 2022, způsobil značné a nenapravitelné škody. Naštěstí se nemáme čeho obávat, protože poškození je v úrovni dalekohledu dostatečně malé, takže nespůsobí velký problém. NASA doufá, že dopad mikrometeoroidu byl ojedinělou záležitostí. V příštím díle se podíváme na soustavu TRAPPIST-1, která má hned několik exoplanet s možnými vhodnými podmínkami pro život. Pokud se vám video líbilo, zanechte prosím like a dejte odběr, aby vám neuniklo další. Děkuji za pozornost a nashledanou příště na kanále Vesmírná Odyssea.